the bishops. Creo. Te llevo tu primer micrófono para. Dobrý večer. Sláva právě sleduje 11 lidí. Co? Jak to vypadá? No, jakoby není tam vidět úplně celý dirigentský stupínek. Takže trochu naklonit jako dlouho by to chtělo. Myslíš, že jde Pavle? Jo, teď je to náročí. Dobrý? Teď je to perfektní. Perfektní. Teďka úžasný stupínek. Dobrý, jo? Ano. Dobrý? Když tu musíme slyšet nějaký intro. Jo, a prosím tě, tu taktovku mi vem, prosím. A ta je kde? Na tom stole. Děkuju. Co jsi říkal? Jinak slyšíme nějaký intro potom. Vážení diváci, vítejte na koncertě Pražského fóra. Takže asi jdeme do úry.
Thank you.
omlouvá se, že jsem to podala. Tradice velí, aby na každém koncertě našeho orchestru zaznělo něco málo o nějaké více či méně exotické hudební nástroje orchestru zastoupené. Dnes bude řeč o celé skupině nástrojů, kompetenci nástrojů. Spíš po různých udělatkách zajišťujících nekonvenční zvuky požadované do různých skladbách. Odhlédneme tedy po totálních studentů, jako byla také skutečná děla, neboli kanóly požadované tedy Dmitřem Čajkovským pro slavnostní uvěrky 18.12, což na podiu, tak je to budu se občasně hraje. Zbývá pořád ještě dostatek dalších zajímavostí. Poměrně častý a obvyklý nástroj je tzv. Bič. To neznamená, že když jsme za to orchestru stál Indiana Jonesa Hráska Bičem, jde o pět prvěnka spojená k sobě do tvaru B, pamten, které hráč produce svalte a tím vznikne olympické prásknutí. Ošklivý muzikantský vtip praví, že tímto nástrojem je tež možno vytvořit hororový střek, při něm šturhne krev v žilách, to když se hrdě za prvěnka připlete ucho nebo balíček, které se písmo hráče v téhle. Pražský komodel se tedy předmění naši vlastní sebe jako vydání skutečnou povalinu pro realistické putování volí v pánu Maxelu. A těch z vás, kteří tady byli na našem minulém koncertě, si zajisté pamatují pozadní bicí nástroj zvaný malé kladivo, proti kterému je hrobou kladivo v podstatě jedinkem na zavolání dřevíku. Pokud nemáte k dispozici žádný z výšem vedených nástrojů, ale naopak máte poblíž elektrickou zástupku, můžete do nich jako by dnes zapojit tzv. Syntezátor a v něm vygenerovat vylepšené zvuky. Syntezátor dnes uslyšíte v druhé části koncertu v Mandalorianovi a ještě naprosto jednoznačně na nepřeslechnutelně ve znělce formu 1. Ostatní uvedené nástroje dnes bohužel neuslyšíte, ale vaše šance potkat se s nimi se prudce zvýší, pokud navštívíte některé z našich mnoha dalších koncertů, které v této sezóně plánujeme. Já tady nebudu dělat to, že mi telefon seznamuji ke všechny vyjmenovávala, máte je dát na první straně vašich programů, plus ještě na příští rok 2022 bude koncert znovu tady v Plzni, na který už taky možný koupit místky, a to v dubnu na to 23. bude se sebe plánu, takže to je možné. Vstupenky si můžete zakoupit nebo zarezervovat jako koupit, ale tak jako ustolečku konzervného moc není korikové. Myslete na to, že v podstatě za chvíli je rovnou, což znamená, že máme si to zároveň. A pokud byste rádi podpořili orchestr ještě v Brně, zajděte na virtuální adresu www.mono.cz/pražský-orchestr. Abyste se kromě pozitování listů stihli také občasy, aby se bylo možno zkusit nějaký chybějících listích, jehož poslední volen, kde se přečítá polka, tak bude přestávka trvat cenu 25 minut.
Thank you.
přišlo, a to prosím po celé Evropě, online zakoupit trička, černice, tašky a bikiny z kvalitních materiálů s motivem pražského fotbalového orchestru. Čili můžete nám hrdě dělat reklamu, a to vy přijdete. Je to ostatně pro vás, pozeňání vládu už můžete paměti, to by se na to vyhodil orchestr v autobusu na zpátečnici z koncertu, bude to jedna velká reklama na Plzeň. A málo co, velkou věc si tak vážně, jako průběžnou, zodpovědnou,
rok si myslíme, že bude nějaká hra, protože mě to zlobáte nic. Ne to hraje, než že budete zlobávat po výkavě. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.